Čusy, já jsem Tomáš Švidejka a dneska jsem Citron. Takže já zdar lidi. A dneska vás vítám dalšího videjka ze starší série. Hrdinové věku. Ano, je to tak. A dneska, lidi, koukněte se, za náma tam máme krásný křoví, který jak si tam poletuje, nebo o, hele, další klubko, koukej na to, vidíš ho? Tak jsou všude kolem nás. Protože my jsme se jaksi dostali úplně do jiného biomu, my jsme se teďko dostali do pouště, už jsme v normálním světě, nebojte, už nejsme zase v Twilight Forestu, ale čušťá to, když to na to pravým kliknete, nebo když to zničíte, tak to dostanete pírko, ohoho. No, a co dneska v podstatě budeme dělat si toho, nepovídej nám to. No tak určitě se podívej do těch advancementů a já ti to povím hnedka. Ano, tak otevři to. A tam máme takový advancement důležitý s tím nedrem, kde se píše, že vy byste vlastně měli portál do nedru najít, pokud možno, a to pomocí logického uspořádání mapy. To znamená, že jako když jdete třeba na sever, tak se přibližujete k rovníku, anebo naopak k pólu a tak. No a my jsme za pomoci toho, když otevřeš mapu, našli, letěli jsme teda oběma směry, každý jinam, poušť a dokonce tamhle vzadu i ty portály, stačí to jenom zapálit. To je super, takže aspoň ušetříme, nemusíme kopat obsidian. No, asi tak. A hlavně to, my právě jakoby v tom nedru potom máme další nějaký advancementy, takže podle mě, já ani nevím, my musíme se, no, jakoby nedr není přímo jakoby ta cesta, kterou bychom museli jít, to ale ne, na 100%, ale na 100% tam to budou nějaký věci, které bychom asi měli udělat. No to rozhodně, tak já tady vidím třeba ametisty, že tam jdou získat, na, což je nový orečko, nebo jo. Blaze Rody, jo, to bude taky důležitý, nebo si jde vylepšit ten čarovací table, co tam máme a tak. Jo, to myslím, že není čarovák, to je nějaký normální krafták, ale že evidentně asi to bude stejně nějaký vylepšení, který potom později budeme určitě potřebovat, když budeme třeba dělat nějaký ty vlaky a takhle. Ne, ale Vendali, za tebou je ještě taková super vesnice, na tu jsme zapomněli. Jo, pravda, tam se chceme ještě jít dneska kouknout, než půjdeme do nédru, takže jsem celkem zvědavý, jako co tam najdem, ale jak tak koukám, jakoby ty villageři, no moc jim tady nevede, protože oni tady nic nepěstujou, chudáci. Tož se nedivím. No, na poušti ještě, že jo. Tak jo, máme tady nějaký věci schválně, hoši? No ale oni tady vůbec nic nemají teda. Ne jo. Vůbec nic, úplně vybrakováno tady mají. Ty jo, tady jsem našel nějaký velký ložisko soli. Za jako vesnicí. Vůbec nic tady není. Tady akorát máme nějaký ortostone. To teda vůbec nevím, co je. Abych se přiznal. To teda jako to, na to koukám a jako k čemu to je, hej. Když dej na to dám účko ortostone. Jo, taky vidím, to vypadá zajímavě, ale taky nevím. Asi úplně k ničemu, bych řekl. To je krásné, hezky jsi to zhodnotil. A pak tady máme nějaký tilelite sample, evidentně možná nový orečko, hej? Nevím. Hmm. Možná ještě, na to ještě budeme muset jít potom kouknout a koukám, tady ten granit, ale to je super, jak je to takhle udělaný. Říkáš granny? Granny ne, babička granny tady není. Jen to ne. Granit, no. A co je tohleto? Tyjo, jak jsme našli tolik nových rud najednou, koukni pak na mapu. Citro, nemáš rád aloe vera? Jo, taky jsem sebral, hele, a jde z toho dělat fire resistance potion. To fakt? Mhm. To je z kaktusu, ne? No, tak. No, tak jako nemo, to je samostatná rostlina, jako sukulent, že jo? No jasně, ale tady mi přijde, že to asi je z kaktusu, protože tady pod kaktusem jsem to našel, nebo počkej, tady to nejde ono? To je ono podle mě asi. Hele, jo. No, když ničíš ty křoví, tak ono ti to dává různý živočišný to věci. No i když ne živočišný, i rostliny. Já už jsem dostal i pírko a teďka sugarcane, takže my kdybychom ho neměli, tak teď už ho máme. Super, a já myslím, že bychom ho měli. Podle mě, já nevím vůbec. A my tam máme, no, to ani neber, ale jako kdybychom ho neměli, tak teď na něj přijdem. Dobře. Ok lidi, tak já myslím, že asi můžeme se jít do toho dát, můžeme asi se vydat do nédru, protože no, celkem. To bude úplně jiná, jak to říct, jiný zážitek než jako normálně, protože ten nether úplně bude jiný, na 100%. No to rozhodně a bude to ještě protkaný těma advancementama, že jo, kdo ví, jestli tam nejsou nějaký dungeony zase. Já se hlavně bojím, aby tam nebyly nějaký pekelní démoni, jako to, je, to se bojím. Platina, to musím zaznačit, počkej. Je platina, dobře, ne, Citrone, v čem jsi získal platinu, v jaký hře? Ne, tady. Já vím. Já nehrám loko. Jenom vy. Dobře. Já se tady najím. A hele, lidi, ještě předtím, než to zapálíme.
a než se do toho pustíme. Tak samozřejmě budeme moc rádi, když nám hodíte like. A určitě se koukněte na minulý díl k Citronovi, který máte v popisku videjka. Ano, jo? Ano. Takže když tady bude třeba 1000 lajků, tak určitě nezemřeme v nedru, jo. Takže držte nám palce, dejte like a my se do toho můžeme dát, tak jo, Citrone. Upřímně, upřímně ho dejte, protože když to video má třeba 1000 lajků, tak pak má dvakrát víc hlédnutí třeba, jo. To jako ono to fakt ovlivňuje. Právě no. Oh! No jo. Jo, krásný. Tak jo, nem se do toho dát, jinak předem ještě informuju, že kdyby se mi to náhodou teďko nějak laglo, tak se nedivte, protože se spavnuje celý nový svět, jo, takže... Citrone, ne, nedělej Zoidberga. Hele, mě to nechce portnout zatím. No, loading terrain, víš co, ono se to musí vygenerovat, já už tam třeba jsem. Já ještě teda ne, ještě mám teda fialovou jenom, no a mám, zajímavý, mám Enter Nether Advancement od tebe, ale já tam furt nejsem, takže já, jo, a už. A teď jsi zpátky zase. Zatím teda ještě furt mám jenom fialovou obrazovku, nebo fialovou červenou, tmavou, oh, co husky. To je? Soul Sand prostě plnej duší. To co je sakra? To jsou přízračný houby. Wow. Tak to je něco neskutečného, to jsem teda tohoto nečekal. No. To jsem, prosím vás, nečekal toto. Hele, dokonce v tom atlasu můžeš tu dimenzi mít i zaznačenou. Otevři si ho. A jo. To je hustý, a to je nějaký special strom? Darkwood. To beru. To je super, ale ne, jako fakt, mně se toto regulárně líbí, jak z toho ty duše vycházejí. Je to celkem jako takový, no, jako ode mě, ne, že nechutný, jakože s těma dušema takový morbidní, ale ne, mě se to hrozně líbí, jak je to animovaný. Jo, je to vtipný, no, ale já si bych si to do pokojíčku nevzal. A já si to vezmu do pokojíčku. Dobře. Budu děsit Citrona. Tak. Dobrý, máme sebou Soul Sand, ale wow, mi to dává hity, co to je, nějaký Thornstalk? No, oni tam jsou jednak trny a druhak tam jsou takový ohnivý kytky a když na ně klikneš, tak se taky spálíš. Je to hustý, jo. No. Nebí mě. To já nebyl. Hele, tohle jsou pigmeni. A jo, to super. Je normální. A k čemu jsou teda ty houby? Ty jsi už zkoumal? Ne, dobré. Ne, ale můžu je zkusit vykopat. Hele, padají z toho fialový houby. Wow. Purple glow shroom a používá se... Co k ničemu? Asi jenom dekorace, no, tady. Nic se z toho nekrafí. Ukazuje se nic. Ale já skočím normálně dolů a to a uvidíme. Jož, to jsem to našel, tady jsou nějaký netvoři. Pozor, pavouk. No tak ty mě z toho štve nejmíň. Co to tam lítá? Pojď ke mně. Hej, ale co to je? Pojď sem, neboj se. Jak se to jmenuje, to je... Pojď sem, uvidíš. Spinout se to jmenuje, já jsem vedle tebe. Tak dobrý. Spinout se to jmenuje. Ty jsou těžký na zabití, vytrskali to ní. To je na 4 rány minimálně. Na 5. Hej, dávej si pozor na ty spinouty, protože ty jsou docela nebezpečný, když oni se furt točí jak fidget spinnery. To jo, no tak to budou. Nebezpečný a populární. Našli jsme fidget spinner v nedru. No, už to vidím. Dobrý, tak, tohle jsme zabili, dobrý. Jo, a... ale ty jdou zabít na 2 rány, to je dobrý. Právě no, co se zase dobrý. Oh, ale tamhle v dálce vidím nějakou stavbu, něco, nevím au. Co to je. Ještě zabijem toho vidra. A celkem mě štve, jak jsme pomalí na tom Soul Sandu, no ale s tím jasně nic neuděláme, no. Hele, a my kdybychom tady měli nějaký filtered hopper, když na to jubneš, tak získáme Hellfire Dust a... Aha, můžeme naplnit... Urnu duší, no tak to nevím teda, jestli chci. Urna duší? No třeba z toho něco získáme, nějakýho, já nevím, temnýho pána, to asi ne. Asi ne, no. Tak počkej, kouknu na to, advancementy. Blazerody potřebujeme sehnat, Nether has frozen over, locate and enter the Arctic Abyss biome, okej. Okay. To najdeme tady? No, no má zimu tady máme najít, to je zajímavý. Potom Filtered Hopper, to se ty snad říkal a no ten Amethyst potom teda někde, no to ještě bude zajímavý. No a nebo třeba, jestli to nemáme hledat v normálním světě, že by i ve sněžném biomu byl portál, ale do zmrzlýho nedru. To by bylo super, ale koukej, vidíš teď to kolem nás to fialový? No mě spíš zaujalo, koukni se na tyhle to, co tady roste ze stropu. Jo, to jsem měl na mysli, to vůbec totálně nevím k čemu je. Enoki Mushroom Cap. Už ne. Co to je? Už ne. A ono padá jenom tady z tohohle, podle mě tady tohoto ani z toho nic není, ale ten... Mám no, Trollstein. Trollstein, co? Jo, tady ten, jo. No, mám to... to
A když se na to kouknu, co se z toho kraftí, tak nic. Vůbec nic, jo, ale Ne, vypadá no. to zajímavě. Nic, bohužel. Ale když budeme hledat, tak určitě najdeme něco, co je k něčemu. Hele, blazové, už jsem našel blaze. Já jsem našel možná asi, buď, počkej, já nevím, co to je normální, ten normální kvarc, podle mě. Ale Co je tady blaze rod tohleto? nepadl zatím. Brown Elder Mushroom Cap. Ukáž. Dali, pojď mě Schválně. radši pomáct. Hned jdu. Žádná houba z toho nespadla. Kde seš? No, tak já jdu pro tebe, prosím tě. Já jsem mimo. Já vím, to ty vždycky. Počkej, Pojď tak těm já, nebo houbám. já se Ne, tam. teleportnu. No, takhle, no. Jednoduše. Ahoj. A pojď nahoru. Tak. Tak. Jo, že už máš takovou základnu. Super. No. No to já nestavil, že jo, to je fortreska. Je naby. Ty No, hele, jak no je já jsem porostlý ten tady byl. strop. Jsem tady byl před Vyskoč dlouhou si. dobou. O, to je pěkně hnusný. Ježišmarja. Dobrý. Zabil jsem ho, ale nic, teda mi to nepřidalo. Ty se tam Já umíráš, co tam děláš? jsem spadl do lávy, teď jsem se portnul. No, mám celkem problém toho, že oni jsou daleko. Tak musíš se schovat za roh a oni přiletěj. Tak jo, tak jdem se schovat. Nebo prostě prozkoumávej, teď nějakýho zabijeme, já už třeba mám blaze powder. Tak nevím, jestli si nemáme třeba ulejt ten blaze rod. Tamhle je spawner. Aha, no dobrý, já zkoumám teďka ten blaze rod. Ježíš, má Teda vidr. blaze Ne, já powder. jsem dostal vidr. Aha. Víš, to je taky celkem zvláštní, že ty máš ten blazer a nic se Ne, nestalo. blaze powder mám jenom. Je takhle, dobrý, powder. Já jsem Musíme... myslel, že z nich padá jenom blaze rod a ne přímo blaze powder. Já si myslím, že je šance na obojí, anebo že si ten blaze rod máme ulít v peci potom. Taky možný. Nejdu No, pryč. taky tak nějak si připadám. Já jdu na ně. Poskus je zmydlil, další powder mám. Ještě, dobrý jeden, dobrý, super, taky mám powder jeden. Tak já si najdu, jak se dělá blaze rod. Tady je Fiery Netherrack. Možná, jo. Citronek, když jsme na tom Fiery Netherracku, tak během chvilky bychom měli hořet. Vypadni Au. odsud. Jinak dá se to na presu, teda na stlačovači nějakým, to jde dát dokupy, 4 dusty a bude z toho blaze rod. Jo, a kolik máš? Já mám, a my nemáme stejně ten pres, ale mám dva. Další mám. Aha, já mám dva, kolik ty? Taky dva? Taky dva, takže můžeme vypadnout. Tak jo, tak jdem pryč. Rychle! Já jim zase nechci ničit ten spawner, třeba jich budeme potřebovat víc někdy. Právě. A hlavně, že to máme takhle blízko, tak je to super, že jo? Jo. Já tady tvoji, jak jsi o nich mluvil, tak oni už zase přišli, takže jdeme po nich. Rovnou. Ne, to je vydraha. Jo, ale oni jsou tady taky, tak dobrý. Myslíš fidget spinneři? Ne, no moje blazové. Aha, tak to jo. To je hustý. No tak. Ne, prosím. Se portní na mě. Už jsem ho zabil. Počkej. Ne, mně se. Ne, já jsem v reálném světě. No samozřejmě, Ne. že jsi, teď takhle to funguje. Jenže víš, co je nejhorší? To. Já jsem se objevil úplně totálně někde v řeti. Fakt? Hele, tak já půjdu asi k portálu, ty se na mě portneš, pak spolu projdem portálem a já ti pomůžu k věcem a ty to asi prostřihni. No asi jo, protože já jsem úplně totálně někde v řeti, já vůbec nevím, kde jsem. A hlavně nemám mapu, nic. Neva. No úžasný, no. Tak jo, no, tak já půl hodiny teď budu někam chodit, no a snad se za chvilku objevím. Tak jo, jsme zase zpátky, sakra, kdo tady zase po nás jde, tady nějaký ty fidget spinnerové zase. Jida, Dobrý, další fidget dobrý. spinner. Jde to. Tyhle ty vypadají pěkně hnusně, jak mají ty A spinnery. mě nic nedělají, třeba jak kolem mě chodí. Dobrý. Tak. Dobrý, máme je zabitý. A ty jo, mi to všechno hituje, to je hrozný, tady má nějaký trní všude. No, však to je celou dobu tady v Nedru, tady je všechno nebezpečný. No, já se musím rychle vyhýlovat. Tak a já nevím, my bychom se teda měli asi pohlídnout po nějakým tom možná zmrzlým biomu. Tamhle koukám v dálce, máme nějaký bílej strom nahoře a možná i někde dole, tamhle ten citron kouká. No jo, ale já nemám asi moc bloků, i když počkej, tohle půjde. My jsme tam mohli nějak dát, ale já možná mám u sebe. Já mám samý kraviny, ale jenom žádný bloky. To nevá, já mám naštěstí něco. Pozor! Au! Počkej, Portni počkej. se, jelej! Dobrý. Dobrý. Vypadni.
Au. Ještě, je, promiň, proti se, rychle, dobrý. Ah. Mě to vadí, nejsi Sparta, jo, proti se, to jsem nechtěl. Ještě, že mám tyho dva health bary, že jo, díky tomu, že máme tu nutrici dobrou. No, ale to, já jsem bojoval ještě tam s tím, já jsem tě jako, ne, že bych tě chtěl zabít. No jasně, jasně. Ne, že ty co, ne. Hele, já to tady jumpnu. Jo. No, pojď taky dolů. Dobrý. Jsem tady dole, tyjo, půlka hápek v hajzlu. A mě nenaštvuje pigmeny, prosím tě, jo. Já hořím. Tak nehořím. Jo, to pod náma je takový, co hoří. Nesmíš stoupat na ty kytky, no. Hořlavý. No. Tyjo, tak... Hele, tak co to tady, co ten bílej, tady ten strom? Já jsem získal tu Witherbone. Tak to je super asi. Aha, ale to není... No. Počkej, tak to je cool. Z toho se dělají totiž zlatý nástroje. Jenom se podívej, jo, a taky brnění. Koukni na tyhle ty kosti a co se z nich dělá, je to cool. Jakože takhle, já znám něco podobného z Witchery, ale ten mod tady není, jo, takže z toho to nemůže být. Golden Bone Sword a podobně. No ale mrkni, tam je i armor. A jo, Bone Helmet. A nevím, co to dělá ten armor. No lidi, na 100% toho si příště vezmeme, si uděláme nějaký prostě věci a z toho si něco uděláme. Ghostwood Leaves, co to je? No to padá z toho stromu. No, koukám, to nějaký teda strom duší? No, nějaký duchovní strom. Duchovní? No jo, no, ale ten vypadá zajímavým, musím říct teda. Schválně, dělá se z toho něco speciálního? No ne, tohle to jde i z jiných sazenic. To tam doháje. Počkej, ale mně se hodila jenom Ghostwood Sapling, takže no aspoň něco máme, jakoby. Ještě, že tady máme tu mapu, že trefíme domů, tyjo, to bych se jinak bál tady. No tak já bych myslím, že bychom asi trefili i tak, ale... No ještě nevím. Jo, ale kdybychom umřeli, tak bych nechtěl pak hledat věci. Hele, tamhle je nějaký jiný biom zase, to vypadá, je tam nějaký ohnivý bambus. Ohnivý bambus. No. Ty ukaž. Chci vidět ohnivý bambus. A jo, ne, to není ohnivý bambus. Deportně už jsem u ohnivýho bambusu. Ukaž, já jsem se furt za tebou. A jo. Wow. Pojď sem. Pachy ptila. What the fuck? Au. A je to... Čo? Ohnivý bambus. Ne, dá se tím topit a vypálí to 1,5 itemu, no tak to nic moc, to je jak dřevo. No, to je celkem k ničemu. To jo, ale mám ho u sebe, když tak jako, no bo ne, já si ho asi brát nebudu, kašlu na to. Já si ho vezmu. Teď to položím, no to je jako zdroj světla, no, tak super, aspoň co. Jo, tak super, tak já tím budu svítit, hele, fidget spinner. A on si nějak nevšímají, což je dobrý. Ty jo, tamhle vzadu je zelená houba, to jsme ještě neviděli. No jo. Ale... co ty děláš zase? Ne, nech mě bejt. Možná by bylo spíš ale chytřejší jít nahoru do té fortresky, která je teďka nad náma, protože tam můžou být nějaký čestky a třeba tady jsou nějaký artefakty jenom pro Nether. To je možný, mohli bychom to možná zkusit, protože možná i tou fortreskou bychom se mohli dostat jakoby na druhou stranu, takže... Jo, mohli bychom se dostat rychle nahoru, jenže to bude zase problém, než se tam zase dostaneme. Ani ne, hele. Nebo jestli chceš, tak to klidně střihni a budeme ve fortresce. Asi jo, protože to bude trošičku chvilku trvat, tam koukám. Aspoň na kopu. Nějaký strom černý, WTF. No to je tam ten Darkwood, jak jsem ho už jednou kopal dneska. Jo, tohle. No, tak jo lidi. Já se musím dostat z ohnivých kytek. Dobrý. Ale tak už ani nemusíš to stříhat, já už tam jsem. Tak nemusím nic, dobře, no tak dobře, citron je moc rychlej na mě, to je hrozný. Tak, dobrý, ale tak jo, se. Jdeme dál, já už jsem vedle tebe. Vili, já se neohlížím, já teď kopu, víš jak. Vidím. Tak a nahoru. Akrát se potom vyhýluji, máš půlku hápek už jenom. Jo, on to je furt jeden plný health bar, tak mi to nepřijde. Tak, jsme tady, super. A kudy se dostaneme? No, asi půjdeme normálně po ní, jakoby směrem dovnitř a já doufám, že potkáme nějakou budovu. Tady nic. Tady nic, tak musíme skrz ty blaze. Dobrý, to dám to. Já. V pohodě. Teď dobrý, tudy. to dáme. Hele, vytrskeleton, tak to stejně musíme zabít, kvůli kostem. Aha, vem dobrý. Si. Tam to dál nepokračuje asi. Tady taky nic není, tak můžeme jít dál. Tak možná tady za roh. Hele, ježiš, to je zase ta houba tady roste ze stropu, sama od sebe. Jak jsou vysoký ty skeletoni, ne? Hele, další bouny. Já jsem získal další ten nějaký enoki mushroom stem, to nevím vůbec k čemu je. Toto je, Wither Dust a...
Co jsi to teďka sebral? Wither Skull Fragment. Aha. To možná taky potřebujeme k tomu. No to ne? Jo, takže Wither Skull se tady sbírají jako jo, takhle po kouskách a ty si je pak musíš sestavit, to je hustý. To je dobře, protože nebo... jinak byla hrozně malá šance jako na Wither Skeleton hlavu, že jo? Aha, a já jich mám 7, takže když mi v podstatě najdeme ještě 2, tak si můžeme udělat skeletonní hlavu. Hustý, to je dobře, už tady jednoho zabijem. Tak jo, ale já se vydám, padlo to. Já se vydám ještě tím druhým směrem, protože já tady naberu glowstony, když tak jestli je budeme potřebovat. Tak, nechal jsem tam ten torch, trollstein. Trollstein? Já si myslím, že asi ten glowstone asi potřebovat budem potom, ne? No časem, jako já nevím co se z něho dělá. No tak beru ho, prostě on je takovej celkem potřebný, no. Já jsem zatím tak slezl o patro dolů, kdybys chtěli za mnou. Já můžu brát kolik chci. Jo, hned já jsem na to byl asi portnu, protože to byl asi taky rychlejší, jo. Protože už asi nic není. Tady jsou další skeletoni. A nebo když půjdu nahoru, já se jenom rozhlídnu, vidím, kam to vede. Ty tam umíráš? No, už asi dobrý zase. Dobrý. Au. Oh, já tady mám nějakýho impa! Tak prej ne. Já umírám. Tak neumři hlavně. Dobrý. Oh, já mám půl hápka! Ježiš, co se taky ach jo, ono mě to taky spawnulo úplně někde na začátku, no. Proč? To nemáme doma spawn point? No právě, to je taky divný. Ha. Tak teď nevím, jak se k tobě mám dostat úplně. Tak uděláme to asi stejným stylem, lidi, dejte nám chvilku, já se nějak dostanu zpátky, Citron se na mě portne a no. Budeme pokračovat. Ano, budem pak pokračovat. Takže jo lidi, konečně jsme se dostali dál, trošku jsme to tady teďko chtěli objevit a před náma jsme objevili, že už tady máme ten ledový biom. A jenom vám to ukážu na mapě, je to celkem blízko od nás, tady bychom momentálně tam, teda, jak tam Citron umřel, tady máme portál a ten biom máme v podstatě tady takhle kousek od nás. Celkem je zvláštní, já nevím Citron, koukni se na mapu, že na té mapě v podstatě máš ten biom zvýrazněný, jakože to je poušť. No jo, vidíš to, a tak třeba to je nějaký druh písku, jako, já nevím. To je led, ne? Je to led, máš pravdu, no tyjo, jak může peklo zmrznout. Frostburn Ice a teďko se nám zároveň i právě hodil ten advancement, což je super. No hlavně, že tady není voda, že jo, ale led tady je. A tady se líbí, že to má Frostburn Ice, že to je celý takový jakoby zmrzlej oheň, to je hezký. Jo, to tam někde vidíš? No, to je ono. No, to bylo ono. Aha, to je hustý. Prostě modrej plamen. No vidíš, tady se můžeš přihlásit do toho, do šampionátu o ohnivej pohár. Až tak? No jasně, to tam hoď normálně. Můžeš rozsazovat houby. O ohnivej pohár? No jasně, z Harry Pottera. Já vím. Tak. No ale jako nic víc tady teda jako nevidím, že by tady bylo něco extra. Počkej, nahoře nejde to ten krystal? Jaký, kde? Já nevím, kde seš vůbec. Jo, tady, hele, tamhle nahoře, vidíš ho? No, mohl by být teoreticky, to bychom měli asi vykopat. Počkej, jak já tam jdu, ty se zatím klidně rozhlíže ještě kolem. Já ho budu dole chytat. Super. Tak já se pod něj to zastavím, to bude lepší. Asi jo. Ale tady je zase jiný nether rek, když si to jako rozkopeš, jo? Tak tady jsou zase jiný kameny. I see. Jo, a když ho položíš, tak ono to udělá ty liány dolů. To je zajímavý. No to rozhodně. Automaticky ho tam prostě ty liány to tam položí. Schválně, a mě by fakt zajímalo, jestli to fakt bude ono nebo nebude. Tak. Já počkám tady dole pod tím. Já si tady udělám jenom plošinku, jo, trošku. Udělej si plošinku. Takhle, asi dobrý. Tak, jdu to kopat. A mám to tam. Nether Rime Crystal. Tak to není ono. Hele, ale já ti to hodím dolů, jde z toho udělat. Totiž nějaký zajímavý Flint and Steel. Mrkni na to. OK, dej mi to. Hodil jsem ti to už. Jo, tady to je. Já pár furt koukám, když říkám, kdy mi to ty to nudíš. Je, a dá se z toho dělat nějaký potion, který zmražuje, tak to je hustý, tak to až mražoun, až budeme mít to brewing stand, tak budeme moc dělat zbraně hromadného ničení. A my můžeme dělat ten ledový oheň, když dáme dohromady flint and steel a právě tady ten nether rime crystal, tak můžeme mít právě rime and steel. Jo, koukal jsem na to, ale nemám bohužel flint and steel. No, takže jakoby, až ho uděláme, tak můžeme jakoby mít, takže, ale tak to nevypadá vůbec špatně, to je super, to je takováhle blbůstka jakoby v podstatě.
Aha, a tamhle je další, tak to jdu hnedka vykopat. No tak Já tady jdu blbůstka, možná jako ještě jestli s... se z toho dají dělat poušny, co zmrazejí nepřítelé, tak to je skvělý, jenom se tím nesmíme trefit navzájem. No, si vím, že se trefíme a jsme v hajzlu. Ale já tady jdu kouknout, ale teď dokonce máme nějakou vo... VTF. Co to Vodu? je i... Co to je Ichor? Ichor, ti to najdu hnedka, nevím. Protože to vypadá, jak kdyby to byla láva, nebo já nevím, co to je, ale no je to prostě asi něco, do čeho bych neměl lézt, no. Aha, tak jo, tak ichor je prý něco konzistence krve, co ale proudí uvnitř žil bohů. Jakože to je nějaká boží krev. Když tak můžeš se na ní klidně portnout, dej, tady červená krev to Asi je. dobrý, asi se v tom úplně nepotřebuji okoupat. Nebo Nechceš se zkus do toho okoupat. vlíst. No, to vidíš, já už to vidím, jak tam do toho vlezu a najednou mě to zabije, vidíš, ne? Dělám Třeba z se tebe legraci. bude bůh, víš co? Ty jo, tak to by bylo super, počkej, tak já to zkusím schválně. 3, 2, 1. A tak umřel A nic to Vendali. neudělalo. Ale počkej, počkej, vlezu. Hej, on mi to fakt dával super schopnosti. Jo. No, dělám se No tak nic. Já bych ti to i legraci. věřil, jako popravdě. Já tady kouknu, tady máme nějaký ten kvarc, máme tady z toho, co z toho získáme, tady ten luk možná si nechám, feather dám do hajzlu. Ne, no má nether quartz, ale čekal jsem, že to bude nějaký jiný, protože to byl nějaký jakoby No zmrzlej a quartz. koukal, co jde udělat z kvorcu tady v tom, protože já nevím třeba. No, v podstatě ani nekoukal. No, jako třeba je to něco special, třeba z toho jdou dělat nějaký kvorcový ozubený kola nebo tak. Hele, tak Block of Quartz to známe, Observer, to ani v podstatě furt nevím k čemu je. Potom Diorite, Daylight Sensor, klasika. Dobrý, co dál? Tady máme Redstone Probe Connector, to vůbec ani nevím k čemu, je to něco novýho. No, prodej Redstone Timer dokonce, asi bude mít nějakou minutku na vaření, možná. To je dobrý. Ore Extractor, to vůbec nevím k čemu. Lesser Water Landing, to taky nevím k čemu sakra je. K tomu se Hold dostanem. Shift pro víc info. Slow speed while on water. To je něco, jo, to je na lodě, to už jsou věci na lodě, hele. Aha, tak to je super. To je zajímavý teda. Lesser storage, to je taky na loď. No, airship module menu, to je všechno na lodě, ty kráso. Ty Hustý. ale toho tady je. Wow, a dokonce zbraně. Garter, Synth, Piston Scepter, dokonce z toho můžeme No dělat. vidíš, tak to kopej. Player launched. My se můžeme normálně jakoby vyhodit do vzduchu. No já, tak to je super, katapult. A pak tady nějaký unfamiliar item, entity detector, co tady po mně jde? Ježíš Maria, fidget spinner, dobrý. Nejde ještě další? Ne, nejde tady další. No, fakt jako spoustu věcí, takže když najdeš kvarc, tak ho rychle ber. Já vím, že jsem ho tady právě jako vynechal, že Já jsem ho hele, nebral. nemám bohužel správný krumpač na to, ty to vykopeš, já ne, já to jenom zničím. Já Aha, mám sice tak. rychlejší a dokonce na něm mám, myslím, i fortune, tuším. Ne, tak pardon, jen efficiency, ale bohužel nemůžu to Tak kopat. nevadí. Ale když se portneš na mě, tak tady ho je spousta. Všude Já jsem ho kolem. teďko, já jsem ho teďko taky zničil. No. Takže Steel Leafem? Jo, Steel Leafem můžeme. No okej, okay, ukaž mi teda, kde máš ten kvarc. Tady byl všude, ale já jsem zabíjel teďka ty, tady je třeba. Až, jo, tady vidím. Nice, a tam na té stěně koukám, tak super. Tak já ho vezmu. A... Ber, no. Mě se z toho nevykopal, předtím se vykopal. Tak možná je to tím, že to je v jiný hornině, bylo to předtím v Netherracku. No bylo, ale to bylo v nějakém tom ledovém zase, že jo. Aha, no tak tam to bylo asi měkčí a lehčí získat. Tady Au. když to, tady zase to můžu vzít, že co to je za strom zase tady. Tady to můžu Je, ten vzít. roste vzhůru nohama, to znám. Jo, Jo, já fakt, ne. podívej se nahoru nad něj, roste No vzhůru já nohama. to vím, že roste, ale že ho znáš, to nevím. Jo, to on jako bejvá takhle v těch nedr, takhle v nedru bejvá v různých modpecích. Jo, takhle. Kolik to teda máme? 21 kvarců. Já myslím, že to zatím zase stačí. Možná. To já nevím. Myslím, že se sem určitě ještě potom vrátíme na nějaký další
výkopy asi, protože to přece jenom nemůžeme všechno brát dneska. To ne, jinak koukal jsem na advancementy a ještě abychom pokračovali dál, tak bychom měli najít netherwardy. Jenomže my už jsme docela daleko od té fortresky, takže tam se vrátíme asi až mimo kameru a připravíme si to na příště. Když koukám, ne, to není fortreska. No, asi tak. Co tady ještě vůbec máme další? Je, hele, počkej, to je dobře, jsme šli do Nedru, protože když se podíváš k tomu crafting tableu speciálnímu, tak tam už je vpravo airship. A jo! Jo, takže Low dobře, jsme šli do flight? Nedru, jinak bychom tohle vůbec neměli. Wow. No, tak to bude ještě zajímavý, ty kráso. To se jako máme rozhodně na co těšit. Ale furt mě zajímá teda, kde můžeme sebrat ten Nether Amethyst Ore, protože to fakt teda vůbec nevím, kde máme sebrat. A rare gem found in the Nether can be located using the H3 and above prospectors. Co je sakra prospectors? To nevím, hele, to ti Schválně nepomůžu. kouknu. Jo, aha, no, to je takový ten rod, kterým hledáš ty orečka. Jo, tak, už vím. Hele, ale než budeme mít ten lepší crafting table, to bude teda trvat dlouho, já už jsem se koukal na recepty, to zase bude náročný. A navíc potřebujeme ten pres na to. Ale tak presovat my můžeme zatím asi i na té kovadlině, ne? Myslím si, že asi jo. I No, když ty asi. presovač my máme nahoře. Jo, ale já nevím, jestli to je tenhle ten pres zrovna, co jako je potřeba. No, ne, nevím, uvidíme, zkusíme potom. No nějak zkusím když tak upgradenout, no. Tak. Jo. Ale jen tak pro info, už Aha! máme 40 minut, takže Au! možná v podstatě můžeme klidně i skončit. Však jo, proto jsem to říkal předtím, že si to necháme na příště a tebe to nedošlo. Pomáš Jo, mi. ne, jo, jako, neboj se. Dobrý, jsem tady. Já taky, no, mrtvej. Je mrtvej. Já jsem mrtvej, no. No, Citron mi tady sice umřel, ale já Zase. jsem tady našel nějaký dvě čestky, takže já se jenom kouknu, co v tom je. No, skvělý. Nic v tom není, já jsem teda čekal, že by v tom něco mohlo být. A ono prdlajs. Tak jako Takže, vůbec nic? no, no máme prázdní čestky. Tak a nejseš třeba nevloupal ses, já nevím, do Jisku nebo do IKEA. To ne, ale jakoby v podstatě, no má to bylo, to, nevím jak to popsat, prostě tady to bylo takhle zahalený a já jsem to jenom otevřel, říkám, co to sakra tady jako je nějaký hrob, tak jsem to otevřel a tam to, v tom dvě takhle čestky a mám prdla v tom, nic v tom není, no. Takže, dobrý, no, z citrona jsem si sebral maso, takže díky citronu nebudeš moc dobrý, ježiš má nějaký, co tady vzpomněde, že F1, rychle, do hajzlu. A gast. Takže jo, já bych měl asi zmizet. No lidi, já myslím, že pro dnešní videjko by to krásně asi stačilo, já se tady zahrabu. A dejte mi pokoj. Hezký. Lidi, doufám, že vám videjko Počkej, dnešní jsi chtěl líbilo říct, dejte a... mi like, ne? No, to by se taky mohli dát. No tak ten dejte taky. My se uvidíme někdy příště u Citrona na kanále, kde teda už budeme dělat nějaký další věci, nebo možná ještě se koukneme v Nether, uvidíme ještě jak, co a jak Musíme naplánujeme. naplánovat, takže určitě odebírejte. Přesně tak a uvidíme se někdy příště. Tak jo, mějte se. Mějte Čus. se a čau.